Příjemný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Zdraví vás Vítek, od mikrofonu posloucháte Svobodný vysílač, který vás bude provázet dnešním večerem, a naše programy, které jste si naladili, doufejme, že vám budou dělat společnost. Byli to až v roce 1903 bratři Wrightové ve Spojených státech, kterým se to podařilo. Dostali do vzduchu přístroj, který byl těžší než vzduch. I když letěli jen několik desítek metrů a vteřin letu, způsobili tím revoluci v tehdejších snahách o létání. V Česku jsme oslavili 100 let od prvního okružního letu Jana Kašpara 16. dubna 2010. Slavný let z Pardubic do Prahy se uskutečnil o rok později, tedy v roce 1911. A přitom dnes už si letecké společnosti vybíráme často podle toho, jaké filmy promítají na palubě, anebo zda nám vyhovuje značka vína, kterou společnosti během letu nabízejí. My jsme se na Svobodném vysílači dohodli s pilotem Boeingu 737 Markem Černochem a moc si vážíme toho, že vzhledem k jeho časovému vytížení a zaneprázdněnosti si našel skulinu nebo několik skulin na celkem 4 dílech letních pořadů věnujících se létání. A během léta si v těchto 4 dílech projdeme základy létání, začneme jednoduše briefingem, předletovou kontrolou, čeknutím počasí, potom se vydáme do pilotní kabiny, po které se porozhlédneme, zahájíme přípravu kabiny, co se v kabině zapíná, co má který pilot za práci, čili systém dvoučlenné posádky, a následně budeme pojíždět na systému runway letišť, takzvaný delivery ground. Budeme si to projektovat přímo na ruzyňském letišti v Praze, abychom se drželi českých reálí. Nabordujeme pasažéry, budeme kontaktovat věž, budeme si přehrávat stěžejní důležitá hlášení, která musí zaznít při komunikaci mezi pilotem a věží, a následně zletíme. Budeme se pohybovat ve vzduchu, vysvětlíme si základy létání, co je třeba hlídat, počasí, protivítr, jetstreamy, přístroje, dostatek paliva i rezervu. No a ve čtvrtém díle budeme zase přistávat a dojíždět do hangáru. To už samozřejmě bez cestujících, kteří nemají v hangáru co pohledávat a asi by se jim tam moc nelíbilo. A pokud nám zbude trochu času, třeba i během písniček, tak si můžeme něco dobrého sníst anebo zaflirtovat s letuškami. Tohle všechno nás čeká, nemine, a já jsem velmi rád, že tu mohu přivítat pilota Boeingu 737 Marka Černocha. Marku, vítejte u nás. Já zdravím všechny milovníky letání a samozřejmě vaše posluchače. Marku, když se připravuje let, vy jste létal i dlouhé mezikontinentální lety, tak se musí celý ten let naplánovat, celá trasa letu, kterou samozřejmě ovlivňuje mnoho proměnných faktorů, takže se třeba i kvůli počasí může trasa lehce změnit a letadlo odchýlit, aby obletilo a vyhlo se nějaké bouřkové oblasti. Tak nacházíme se úplně na začátku toho pomyslného nebo té pomyslné přípravy na samotný let. Proč je vůbec potřeba vytvářet letový plán, takzvaný flight plan? Když se třeba létají turistické trasy Praha, nějaký ten řecký ostrov, Praha Džerba nebo Praha Hurgáda v Egyptě a tak dále, ty koridory jsou už 100x, 1000x oblétané, prolétané. Není to už jakási rutina, která nevyžaduje přílišné plánování toho letu? Tak ono, jste to řekl, rutina, ano, to je možná to správné slovo, protože většina problémů a krizových situací vzniká právě díky rutině, díky tomu, že pilot, nebo a to se netýká jenom létání, to se týká i třeba u řidičů, u strojvedoucích, že už prostě se dostává do určité rutiny a přestává mít takovou tu správnou pozornost, kterou by člověk měl mít, přestává být ve střehu a připraven na to, že v případě, že se stane nějaká nečekaná událost nebo nestandardní událost, jak se v letectví říká, tak aby na to zareagoval dostatečně rychle a hlavně správně, jo, což v tom letadle je výhoda, že ten pilot má k dispozici takzvané checklisty, ze kterých čerpá informace, jak má postupovat, jakým způsobem a dokonce musí postupovat v případě nějaké závady. K tomu se dostaneme, až budeme v hladinovém letu a budeme dáme si ten oběd a zafiltrujeme s letuškami, tak a tam pak samozřejmě projdeme kabinu a řekneme si, co se děje, nebo jakým způsobem se třeba dělají výcviky, co všechno se zkouší, že to je asi pro každého pilota nejenom, teď to řeknu blbě, oprus, ale i nervy, protože to, ten simulátor, který musí postupovat každý rok, tak znamená, že se cvičí právě ty nestandardní situace a kouká se na to, jakým způsobem ten pilot postupuje, jak se počíná v případě, že dojde například požáru motoru nebo k nějakým takovým těm závadám, které vyžadují okamžitou reakci. Pak jsou samozřejmě takové ty menší, ale tam se hlavně se vždycky přezkoumává, jakým způsobem bude fungovat ta dvoučlenná posádka v případě, že dojde třeba k tomu požáru nebo ke ztrátě tlaku v letadle, což je
asi ten nejzávažnější závada, která může nastat. Takže tam je možnost prostě v tomhletom směru postupovat podle té příručky, ale samozřejmě rutina jako taková může prostě uspat toho pilota v úvozovkách v tom, že ten tu trasu letěl už stokrát nebo tisíckrát, nikdy se nic nestalo, všichni tam létají, ale pak se najednou něco stane a on na to právě musí reagovat velmi rychle. A nemluvím jenom o závadách, mluvím o změnách počasí, mluvím o tom, že například se dostane do jeho letové dráhy jiné letadlo, takže musí na to nějakým způsobem reagovat. Dostane příkaz řízení letového provozu, že najednou tak, jak je zvyklý třeba letět po určité odletové trati, když se odlítá z letiště, mi se dostalo třeba v Aténách v Řecku, tak všechno je v pohodě, ten pilot má naplánovanou trasu v letovém počítači, to letadlo po ní letí a najednou se ozve, že okamžitě má točit na nějaký heading, což je jako směr. A v té chvíli prostě musí reagovat, protože tam třeba se nachází nějaké jiné letadlo a mohlo by dojít ke kolizi nebo k problému. Takže na tohle to je potřeba, s tím je potřeba vždycky počítat. Já teda musím říct, že většinou jsem lítal s piloty, kteří v tomhletom směru nikdy nezůstali spát na vavřínech a naopak vždycky řešili ty věci spíš z pohledu toho nejhoršího, co se může stát, nebo té horší varianty. A to, že to pak letí, nebo že pak letí to letadlo v hladinovém letu a je všude klid, tak to už je takový ten příjemný bonus. Ono se říká právě, že je nejtěžší start a přistání v podstatě a ten samotný let, tam pilot přece jenom té práce moc nemá, protože se tam řeší automatika a stabilizace toho letu. A pokud přijde pokyn z věže, třeba, že má zabočit nečekaně, zvolit nějaký jiný směr, jiný heading, jak jste říkal, to je nečekaná událost, mimořádná událost. Ale v podstatě ty se řeší jenom opravdu výjimečně a tam dochází k tomu, že pokud se ten let vystoupá na tu letovou hladinu, která je mu určená, potom letí, já nevím, několik hodin, 2, 3, 4 hodiny. Samozřejmě si ten let ty věže předávají, co vlastně musí ta první věž, té druhé věži a druhá, třetí věži. Jak to vlastně funguje, ten řetězec těch věží, které si postupně to letadlo předávají, takzvaném high level, to znamená vysoká úroveň 10 000 km 11 a výše? Tak ty oblasti jsou rozčleněny po celém světě a vždycky, když letoun opouští jednu oblast, tak je automaticky předáván na řízení té další oblasti. Vlastně on nemůže být bez řízení, bez toho, že by byl předán a hlídán ten jeho let, protože třeba, já nevím, byly nehody, které se staly, ať už nad Bodamským jezerem například, nebo byly nehody, které se staly během hladinového letu, že prostě v té chvíli to letadlo vlastně není v žádné kritické fázi. Ale žádná věž ho nehlídala. Ono ho hlídala, ale bohužel tehdy to byla taková souhra nešťastných událostí, protože tam byly tam nějaké, já nevím, se opravy nebo revize radarů, takže se vypínalo se některé pokrytí a ta letadla se dostala vlastně do situace, kdy oni, Týka se upozornil, že jsou vlastně v kolizní poloze. Nicméně v té chvíli zareagoval špatně řídící letového provozu švýcarský, který jednomu letadlu... S těmi dětmi, že? Ano. Ano. Tam to bylo letoun DHL a pak ruský letoun, který vezl děti, tuším, že někam na nějaké, já nevím, jestli tam soustředí, nebo něco takového, ano, bylo to. Tak tomu ruskému letadlu říkal, a teď nevím, jestli stoupejte, klesejte, nevím, co přesně tam zaznělo, nicméně přístroj mu říkal něco jiného. A Rusové, jak byli hlavně dřív zvyklí poslouchat, jak bylo to napětí v tom hlase, vlastně ta dynamika toho řídícího, který v té chvíli byl pro toho ruského pilota větší autorita než ten přístroj, tak bohužel poslechl řídícího a stoupal nebo klesal, teď opravdu nevím, jestli řídící říkal stoupejte a Týka klesejte nebo obráceně, on prostě šli prostě ten druhý letoun udělal to, co měl, ten poslech Týka a šli proti sobě, takže to jsou věci, které se můžou stát i během toho hladinového letu, nicméně to letadlo prostě musí být neustále sledováno, musí být na radaru, v případě, že se takhle v tom regionu předává, tak tam to funguje tak, že já nevím, plácnu, teď řeknu, vymyslím si nějakou volačku, Charlie Golf,
předává vás na frekvenci, vy mu tu frekvenci opakujete, řeknete mu, že ano, a rozloučíte se, což by se nemělo, nicméně tak každý to dělá, poděkuje, rozloučí se a v té chvíli zadá tu novou frekvenci, zavolá, tam se jenom ohlásí a řekne, v jaké letí hladině a jaký má třeba příští bod, ke kterému to letadlo na tom, podle toho letového počítače, jak má naplánovanou trasu, tak směřuje. Po případě může říct, že pokračuje direct na nějaký bod, nebo nemůže říct si heading. Jasně. A v té chvíli od toho řídícího dostane pouze souhlas a je vlastně sledován dál přes tu jeho oblast do té doby, než z ní opět vylétává a ten řídící ho předá dál vlastně zase na další sektor. Tak to je ten řetězec a v podstatě, když se tedy sestavuje ten letový plán na zemi ještě před tím samotným letem, před samotnou předletovou kontrolou, před samotným briefingem, před samotným vstupem do kokpitu, do kabiny, checklistem a tak dále, tak ten letový plán vlastně probíhá jak na zemi? Já to možná vezmu ještě víc trošku od začátku. Každá větší společnost má na tohleto oddělení, má plánovače, má vlastně lidi, kteří připravují komplet celý ten let. Aha. A u větších společností, nebo středních a větších společností, pilot opravdu přijde na briefing, na briefingovou místnost, kde má připraveny veškeré dokumenty, papíry, a má tam připravený letový plán, je samozřejmě seznámen, nebo většina těch pilotů, pokud to nejsou takový ty ostřílení matadoři, kteří přesně už někde byli tisíckrát, tak když prostě se dozví od plánování letu, že má let 11. července 2019 a že letí z Prahy do Tel Avivu například, tak ten pilot už zhruba ví, jak poletí, kudy se letí, i co ho čeká, plus mě zná třeba ty podmínky na tom letišti, takže už si dokáže udělat určitou představu, ví třeba, jestli se tam mění rychle počasí, nebo jestli je tam nestabilní počasí, a nebo jestli je tam naopak stabilní počasí, protože když poletíte například do Hurgády, tak víte, že tam bude 98% teplo, jasno, sluníčko, ale jsou letiště, kde se vám opravdu změní to počasí z minuty na minutu nebo během pár minut se prostě otočí, takže nejste schopen přistát. Takže pak je potřeba být na to připraven. Takže pilot dostane, jak je kapitán, tak první důstojník dostanou plánek, tam má napsáno, s kým letí, má tam napsáno, nebo má tam i, kdo je kabinový personál. I to je důležité, protože znáte ty lidi většinou, nebo u těch menších společností je znáte, u těch větších je to složitější, protože se tam hodně střídají, ale víte třeba, že je dobrá kabinová vedoucí a protože víte, že jsou trasy nebo linky, kde lítají třeba více problémoví lidé, což u nás to tehdy byly pravidelné linky do Ruska, kde opravdu jako velmi často nastávaly, hlavně díky alkoholu. Zvláštní nestandardní situace. A, takže jsme věděli, že když je to kabinová vedoucí nebo kabinový vedoucí, se mohli vystoupit, to je problém, jo? Tak, no to nejde, no. Ale tak můžete v případě, že je jako opravdu zlé, tak děláte, přistanete jinde a necháte to toho pasažera zaplatit, protože povinností kapitána je, aby letadlo a let byl bezpečný a jestliže tam někdo dělá čurbes, prostě se rozhodne pro přistání a už vlastně během letu si nechá zavolat policii k letadlu a přistane a tam už čekají, odvedou ho a pak je to samozřejmě nepříjemný, protože u velkých letadel KOR je každá minuta letu se počítá v 10 000, takže ta sranda pak může toho pasažera vyjít na 100 000, jako když to ne. Takže v tomhletom směru je dobré, když ty lidi se aspoň trošku znají, víte, znáte třeba jako první důstojník, znáte svého kapitána a obráceně víte, jakým způsobem, jak se chová, jestli to bude příjemný let, ono se to takhle nezdá, ale je to docela důležité, protože když pak jste třeba 2-3 hodiny tam a 3 hodiny zpátky v kokpitu s člověkem, který nedokáže být úplně profesionální a neustále vytváří dusno v té kabině, tak to jako nic příjemného není. Nicméně já jsem třeba zažil jako většinou lidi, kteří byli profesionální a sice to nebylo nějak jako, že by to byl super let nebo příjemný let, ale jako podle předpisů bylo všechno to, co mělo být. Jasně. Takže
Takže tyhle ty věci všechny, no a pak se jde, pak ten člověk dostane plánek, ví, kdy letí, ví, kam letí, a pak vlastně se věci začnou řešit až na tom briefingu, ve chvíli, kdy přijde. Může si to samozřejmě, a já jsem to dělal, hlavně protože jsem třeba v té době jako neměl úplně zkušenosti, takže jsem, jak jsem věděl, kam letím, tak jsem seděl a koukal, jaký je tam počasí už dva dny předtím a jaká je předpověď a jaký je to letiště, a čerpáte od kolegů, kteří to znají, ptáte se, vlastně chcete na to být připravený. Já si myslím, že u toho lítání je velmi důležitý být na věci připraven. Určitě. Nacházíme se vlastně úplně na začátku toho letu, kdy se provádí takzvaný předletový briefing. Tady jsme si řekli, že pilot ještě není v kabině, v kokpitu, nebo ještě je tedy mimo letadlo v briefingové místnosti, takzvané ještě na letišti. Co se odehrává tedy v rámci předletového briefingu, protože to si nesmíme plést s kontrolou přístrojů, takzvaným checklistem, to ještě není ono. Ne, takže ne. Co se odehrává tedy na tom předletovém briefingu? Tam se v podstatě studuje pouze ten flight plan, takzvaný, to znamená předletový plán. Jo? Byste měli jít lítat, vy jste to vlastně řekl všechno za mě. Ano, je to, někdo má briefing hodinu před letem, někdo má jenom takový rychlý, někdo má dvě hodiny před letem briefing, kdy je možnost víc jako a dopodrobna se podívat, co vás vlastně všechno čeká, tak je to odvislé od právě cílového letiště, protože když je to letiště, které je třeba náročné, tak je potřeba tomu věnovat daleko víc času, než když letíte plácnu z Prahy do Brna. Ale sejde se tam kapitán, první důstojník, sejde se tam i palubní personál, protože ten briefing se z části dělá společně. Co oni tam dělají, vlastně palubní personál, letušky, kteří roznášejí kávu a občerstvení? Zaprvé taky potřebují vědět, co je vlastně čeká, přesně jestli je to takový ten v vozovkách klidný let, kdy vezete lidi na dovolenou a víte, že nebo nejspíš tam žádné problémy nebudou, anebo víte, že letíte do Moskvy nebo ještě dál, a pak v té chvíli je potřeba si říct, když právě se stane nějaký problém, jestli se bude, kolik se bude podávat alkoholu na osobu, a když teda se bude něco dít, tak jak na to reagovat, plus samozřejmě potom je potřeba vždycky projet vlastně všechny takový ty bezpečnostní postupy, to, co pak předvádí letuška před vzletem, jak vždycky stojí v té ulici a ukazuje záchranné vesty lidi se nedívají, dělají chybu, já osobně a doporučuji to všem, nic to nestojí, když si prostě sednete a teď tam čekáte, koukáte z okýnka, vidíte, jak nastupuje ještě dalších 100 lidí, tak je časy před sebou, máte vždycky zpestření, to je sedačce mimo časopisů příjemných, tak jsou tam i takové ty safety letáky a je dobré se podívat, kde má letadlo bezpečnostní východy, kde jsou skluzy, kde je maska, ono potom opravdu se něco stane, tak najednou v té chvíli všichni řeší, co mají vůbec dělat. A od toho vznikla spousta problémů, takže když si to člověk přečte předtím, nic tím nestratí a naopak má povědomí o tom, že když se něco stane, tak vím, že plovací vesta je tady pode mnou, nebo maska je nade mnou, kde přesně v jakých místech. Jo? To je taky, když vám někdo řekne, nad váma je maska, tak a něco se stane a teď najednou čekáte, že ty masky vypadnou, tak vy, ta většinou koukáte jinam, než ta maska reálně je. No? Takže tohle to jsou takové věci, které si myslím, že je vždycky dobrý si dát do hlavy a být na to připravený. Takže tyhle ty věci se procházejí. No a co se týče letového personálu, jako myslím tím pilotů, tak tam to je složitější, ten briefing. Samozřejmě na tom flight plánu, na tom letovém plánu se vyplňují takový ta byrokracie, trošku číslo letu, kolik máte pasažerů, jména kapitána a prvního důstojníka. A pak k tomu velmi důležité palivo, k tomu velmi důležitá vlastně trasa, kudy se vůbec poletí. A potom, jak jste sám říkal, tak počasí, které je potřeba, prostě to dostanete mapy, víte, máte předpověď, ale musíte to všechno projít a říct si, tady nás čeká tohle, tady nás čeká tohle a hlavně kolem toho cílového letiště. K tomu počasí samozřejmě se ještě dostaneme podrobněji, lehce, ale jak dlouho před tím samotným letem se ten briefing koná? Tak dvě hodiny.
hodiny? 2 hodiny před odletem. Jasně. Někdo to dělá hodinu, ale to jsou takové ty rychlé briefingy, nebo je to třeba menší letadlo, kde, protože máte samozřejmě, dneska je v modě, jsou takové ty private lety, private jety. Jo. Tam si to ty kluci dělají sami, tak si prostě udělají 10-minutovku před odletem. Já jsem třeba byl, že jsem byl věcem společnost, která dělá tyhle ty lety. A tak protože taky asi něco jiného letit se snou, to jsem myslel. No, ale já už tím, že tomu, že jsem byl právě jako vyškolený těma velkýma aérama předtím, tak jsem to chtěl taky, zavedl jsem to taky, že byl aspoň malý briefing. Aha. Někde si člověk může sednout kdekoliv a vzít papíry a projít to. Ale my jsme měli super piloty, takže tam jasně. Tam byli spíš oni, ty, kteří. Marek Černoch, pilot Boeingu 737, je naším hostem u nás na Svobodném vysílači. My si zahrajeme písničku, během ní si odpočineme, vezmeme si bonbon, aby nám nezaléhalo v uších, jak to tak v letadlech bývá, no a po písničce budeme pokračovat dále v našem rozhovoru a půjdeme postupně dále v rámci letiště, v rámci přípravy na samotný let. Takže buďte trpěliví, piloti musí být trpěliví, cestující nemusí, ale piloti musí, aby něco neskazili, protože pro ně je to přece jenom rutina, ale ta rutina se nesmí přeceňovat stejně jako u řidičů na dálnici a kdekoliv jinde. Hezký večer, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Marek Černoch, pilot Boeingu 737, je hostem u nás na Svobodném vysílači. Písnička nám dozněla, my přistáváme, respektive nepřistáváme, ale pokračujeme dále ještě na samotném letišti, protože jak jsme si řekli před písničkou, podstoupili jsme takzvaný předletový briefing, který se koná ještě nikoli v kokpitu v kabině letadla, ale v takzvané briefingové místnosti na letišti. A po briefingu následuje co? Pilot si asi zkontroluje počasí, ale nejenom jestli svítí sluníčko, nebo je zataženo, i když je to vůbec dnes pro pilota důležité s moderní technologií naváděcí, která umožňuje létat bez vizuální kontroly, jestli svítí sluníčko nebo jakou vrstvou mraku je obloha pokryta, případně jaké typy mračen to jsou, kumulonimby a tak dále. Čili jak je vlastně počasí důležité pro vzlét nebo přistání pilota? Strašně. To je stále nejdůležitější součást, se kterou musí pilot počítat, nebo jedna z nejdůležitějších součástí, se kterou musí pilot počítat, protože... To je zvláštní, protože když pršelo třeba, já jsem poslouchal Live ATC, zde ten server, který přenáší lety, tak když pršelo, anebo sněžilo třeba i během zimy, tak normálně se vzlétalo, přistávalo, všechno se stalo být úplně v pořádku. No to je pravda, ale k tomu si člověk musí připočítat ještě věci, se kterými už taková legrace není. To, že nevidíte z okýnka, nebo že prší, že sněží, no. to je v rámci rutiny a vy vlastně už během výcviku, když děláte takzvanou přístrojovou kvalifikaci, abyste mohli létat na těchto těch větších nebo modernějších letadlech, které mají přístroje a jsou schopny vlastně létat jenom podle přístrojů, tak v té chvíli se učíte, že letíte a nevidíte ven. Vlastně mimo vzletu a přistání nevidíte na metr před sebe a musíte být schopen letět jenom podle přístrojů. Takže není to úplně jednoduchý, ale když se na to člověk naučí nebo když si zvykne, tak má naopak problém létat takzvaně na ruku nebo vizuálně, že vidí. Protože ty přístroje fakt fungují téměř na 100% spolehlivě, fungují skvěle. Člověk, když má trošku takovou tu představivost polohovou, tak je pořád, nebo ví pořád, kde je, kde se nachází, ale musí to sledovat, jako pořád musíte vědět a porovnávat a je to takový, to je vlastně ten mix, který v letadle ten pilot dělá, nebo dobrý pilot dělá, že nezapne autopilota, nedá si nohu nahoru a letadlo letí, ale že naopak pořád vlastně si kontroluje podle přístrojů a podle mapy, kde je, kde se nachází, furt si říká, tady by se teď něco stalo, tady máme takhle velký letiště, tady můžeme sednout. To je u těch velkých letadel je to problém, protože tam nemůžete přistát na každém letišti. Takže je dobrý čekovat si třeba letiště, kde přistát můžete, kdyby byl nějaký problém. A není to jako v tomhle směru stále sranda, ačkoliv to počasí opravdu dneska ovlivňuje v rámci viditelnosti, jako ovlivňuje minimálně lety, ale... Takže viditelnost nevadí, když je třeba mlha, tak to nevadí. Co se může jak velká a kde, taky záleží, protože když je mlha, takhle, když poletíte v hladinovém letu nahoře, tak tam mlha nebude. No, jasně. Ale
při vzletu a přistání mlha být může, nebo u těch jsou letadla, která letají na vlastně hranici nebo trošku pod hranicí té zóny, kde už je z 99,9% modrá obloha, třeba ATR-ka, která letají jako v těch nižších hladinách, nebo právě ty Cessny, ono dneska řekneme Cessna nebo Piper, ale nebo Cessna Citation, ale to jsou letadla, která má vozí lidi, sice v malém počtu, třeba 9-12 lidí, ale jako je to vlastně takové jako malé dopravní letání, takže ta letají potom v těch nižších hladinách, kde už mlha být může. Ano. A tak já myslel právě při tom vzletu nebo přistání, tak vy jste říkal tady, že je možné letět z přístroji fakticky na nulovou viditelnost, co znamená, že ta mlha by tam vadit nemusela, stejně tak jako déšť nebo sněžení, nebo kdy vlastně, řekněme si úplně na rovinu laicky, kdy letadlo může vzlétat, kdy může přistávat, za jakého počasí už to nelze. Musí kroužit, anebo musíme vzlet jiné letiště. Takhle, musíme k tomu ještě přidat jednu důležitou věc, a to je, jestli to letadlo je vybavené na létání v těchto podmínkách, nebo není. Pokud jsou nějaké přídavné přístroje? Přesnost přístrojů, zálohování přístrojů, výcvik posádky musí být, protože vy můžete mít super letadlo se super přístroje, když nemáte vycvičenou posádku třeba na tu danou kategorii takzvanou, tak v té chvíli stejně přistát nemůžete. Můžete, ale musíte prostě být jakoby na hranici té první kategorie, protože pak máte, když už teda se o tom bavíme, tak je kategorie 1, kategorie 2, kategorie 3, která je ještě pak členěná písmeny. A ta trojka, vlastně ta nejvyšší kategorie, znamená, že vlastně vy nevidíte ani na ten půl metr před sebe až do přistání. To letadlo prostě sedne samo, je to takzvaný autoland. Takže na to musí být ta posádka cvičená, no a pokud není, tak je cvičená třeba na kategorii 2, nebo pokud není v tomto směru, v tom takzvaném low visibility operations, nebo procedures, tak v té chvíli může létat pouze na ty vlastně základní parametry, které stanoví předpisy v rámci toho, co musíte vidět, kde musíte vidět dráhu a tak dále. Takže když máte přístroje, máte vycvičenou posádku, tak vlastně opravdu můžete létat, co se týče viditelnosti, v každém počasí. Tak to je viditelnost, ale my se pořád v tom motáme tak trošku, když prší anebo sněží, můžu sletět? Můžete. Když prší, u toho sněhu je to, no a tak samozřejmě, teď se bavíme o čem? O bouřce, jestli se bavíme o bouřce, to už něco jiného. Ano. Jestli říkáte prší, tak pršet může pršet hodně, ale vy dokud vidíte, a teď u toho vzletu tam to je jednodušší, u toho přistání je to složitější, protože vy když nevidíte z určité výšky na dráhu, tak nemůžete přistát na té kategorii 1. Jo. Jo, prostě máte tam limit a letíte a v té chvíli vám řekne třeba řídící, že viditelnost je taková. Vy navíc, když se blížíte na ten bod takzvaného rozhodnutí a vidíte dráhu, řeknete, že přistáváte, anebo že nevidíte a že děláte go around. Jo. Ale to se může stát u sněhu, u deště, nicméně v ten dešť už by musel být teda hodně hustý. U toho sněhu asi by to nebylo až takový problém nevidět, ale u toho deště jo, ale může být mlha. A ta je, se podívejte, to máme z půl roku, nebo dohromady, když to člověk sečte, tak třeba 3-4 měsíce ráno v roce jsou mlhy. A kluskost té runway nějak nevadí? Ne, nevadí. Tak samozřejmě takhle, pokud by byla jako zledovatělá, tak už to problém je. Nicméně dneska na těch větších letištích se udržují runway, jsou tam, jezdí tam pluhy, posypává se to, to ze speciálního materiálu, ty runway, takže jako v tomhletom směru samozřejmě cokoliv by mohlo ohrozit bezpečnost letadla, tak v té chvíli hlavně kapitán vyhodnotí a řekne prostě ne a nazdar, nikdo s tím nic neudělá. On je zodpovědný za letadlo a za cestující, takže když má pocit, že by byl problém, tak řekne prostě neletí se. Jaké vlastně konkrétní hodnoty počasí pilota zajímají a
proč, když se děláte ten flight plan, kontrolujete si počasí, tak jaké hodnoty vás vlastně zajímají? Tak zajímá vás, hlavně vás zajímají vás jet streamy, zajímají vás turbulence, takzvané CAT, Clear Air Turbulence, což jsou, to jsou takové ty turbulence takzvaně v čistém počasí nebo vzduší, to je to, co jsou zrádné, že? Tyto turbulence. No, to je to zrádný, protože to není vidět. Dá se to dnes nebo takhle. Jsou takové větrné střihy, nebo to jsou to něco jiného střihy? Ne. To je windshear, to se pak vztahuje na většinou letiště přistání nebo i toho vzletu, kdy to s vámi může smíknout, ale to víte, ale jako dobře, tak nevzletíte, počkáte, dejme tomu, ale u toho přistání je to horší, na zem prostě musíte. Takže tam je potom, pak se to řeší, hodnoty bočního větru, samozřejmě čelního větru, ale tam je to spíš odvislé od toho, že když máte silný čelní vítr, tak kvůli palivu, aby vám to vyšlo časově, protože vás to vlastně brzdí. Ale co je vlastně největší problém, tak je zadní vítr. Takže to jsou hodnoty, které vy sledujete. Ale když jsme stále ještě před tím vzletem, tak tam samozřejmě tyhle ty hodnoty vás zajímají. Zajímají vás jetstreamy nebo takzvaná vysokorychlostní proudění na trati, což jsou zaprvé místa, kde se kolem vlastně těch jader, to jsou takové, člověk by si to představil, jako když si vezmete mapu a vezmete černou fixu a namalujete tam prostě čáru v určitém místě, kde zrovna ten jetstream se vyskytuje. A u toho je značka, jak je silný, a pak v té chvíli se to dá i využít jakoby v rámci té cesty, protože ano. Víte, že když poletíte z bodu A do bodu B a poletíte po směru toho jetstreamu, tak vás urychlí, ušetříte palivo a pak se modlíte, aby v obráceně, než poletíte, tak aby už to bylo pryč, nebo bylo na minutu, protože jinak je to zase obráceně a letíte proti. Takže. A ty jetstreamy jsou 10 km a výš, jo? Nebo můžou být pod těmi 10 Můžou, většinou jsou takhle vysoko. Oni dokonce to je tak tam jsou rychlosti ve stovkách kilometrů, jo. To je, se bavíme opravdu, se říká, riskové proudění vzduchu, a protože... A čím je to způsobené vlastně takto? To jsou vlastně, tohle jsou barometrické změny, které jsou v ovzduší jako takovém, právě i ty turbulence, které vznikají, tak se dějí třeba v místech, kde se, když se točíte kolem toho jetstreamu, nebo kde se vám mění teploty vzduchu, jsou to vlastně masy, které mají různou teplotu a v té chvíli nastává turbulentní prostředí, což je, když se to člověk teďkom přirovná třeba k tomu, co zná, tak já nevím, třeba před bouřkou jsou taky turbulentní prostředí, protože je to vlastně změna, tlaková změna, teplotní změna a ten vzduch v té chvíli je takzvaně nestabilní, turbulentní. Se promísí, to znamená horký, suchý vzduch, chladný, studený. To je vlastně to v místech, kde se střetává studený s chladným vzduchem a v těch místech jsou turbulence. Dá se to odhadovat podle třeba změn tlaku, teploty vzduchu, různě jako piloti, co jsou zkušení, tak jsou schopní třeba podle toho, jak vidí, jak se mění teplota během toho letu, takže třeba se blíží do oblasti, kde budou turbulence. Tak k bouřce a bleskům, k tomu se dostaneme, až bychom se příliš dlouho nezdržovali právě u toho počasí, tak k tomu se dostaneme potom, až stoupneme na tu letovou hladinu a budeme se tak nějak porozlížet po tom letadle, zkoumat různé události, problémy třeba, které můžou nastat, závažné komplikace. Ale tohle tady máme počasí, teď ještě než se vydáme do kokpitu, do pilotní kabiny, tak si vysvětleme rozdíl mezi pilotem, kopilotem a kapitánem. To jsou členy posádky. To jsou takové, řekněme, vy jste to tady operoval s těmito termíny, to je kapitán, pilot, kopilot, co má kdo za úkol a co kdo řeší, protože kapitán není ten, který řídí letadlo, že jo? Ne, kapitán je ten, který za něj má zodpovědnost, k jeho velké radosti. Ale na druhou stranu je to ten, který rozhoduje, takže já si myslím, že to zase až tak špatně není. Ale dobře, tak pilot jako takový, když udělá zkoušky, dostane takzvaný CPL, neboli Commercial Pilot License, znamená, že může vozit lidi, nebo může letat za úplatu, přesně řečeno, oproti takzvanému PPL, což je Private Pilot License, kde si prostě pak koupí letadlo a létá někde
nad přírodou, kochá se. Jo, je to prostě soukromé letání pro vlastní potřebu, anebo potom obchodní letání, kde buď můžete, já nevím, vozit lidi, můžete vozit náklad, můžete práškovat a tak. Jo, jsou to vlastně, pak ještě jsou letecké práce ještě k tomu, ale dobře, teď jsme v tuto chvíli v komerčním letání, to znamená, že pilot vlastně vychází s touto licencí a k tomu má ještě teoretické zkoušky, které se jmenují ATPL, Airline Traffic Pilot License, což je zkouška, soubor, to je strašný to dělat, ty zkoušky, jsou to přátelé, kdo chcete jít letat a těšíte se, jak budete dělat ATPL teorii, tak bych tam chtěl být jako moucha, dívat se, když děláte těch, když se učíte ty tisíce otázek ze všech možných oborů, ať už je to letecké právo, meteorologie, lidské zdraví a tak dále. Taková motivace navigace. Trošku. No jasně, je to super, ale máte to s prstem nose. Ne, samozřejmě, tak člověk se to naučit musí, ono je dobře, že pak víte vlastně všechno o tom letadle, víte, nebo nevíte všechno o letadle, víte, jak funguje základně, co to je proudový motor, jak se právě co se může dít v rámci počasí a třeba pro mě důležitá ta lidská výkonnost a omezení, předmět, který je o psychologii, o tom, co člověk může, nemůže, protože opravdu jsem za tu svoji nějakou kariéru, která zase nebyla třeba v porovnání s jinými tak strašně dlouhá, ale zažijete stavy, kdy jste rád, že tu víte, co máte dělat nebo jakým způsobem se chovat, hlavně v rámci psychologie. Řekněme si na rovinu, že z mého pohledu 100% nebo možná 99,99% leteckých nehod a incidentů, které se staly, tak zavinil člověk. Ať už to byl pilot, nebo to byl mechanik, nebo to byl prostě, byl tam lidský faktor, byla tam psychika, psychologie, mechanik má problémy doma, manželka se s ním rozvádí, má dělat prohlídku letadla, přitom on přemýšlí nad tím, jaký koupí kytku a udělají si příjemný večer a v té chvíli přehlídne závadu, která pak stojí lidi život. Takže odvíjí se to od psychologie a je dobře, že ty lidi to ví. Takže v tomhle směru prostě udělá ty zkoušky, dostane, je takzvaně ATPL frozen, to znamená zmrazený ATPL dopravní pilot a může nastoupit na pravou sedačku, jak se říká v pilotním žargonu, to znamená pilotní nebo pravý křeslo. To znamená, že si ve vícečlenné posádce, což musí mít taky licenci na to, tak sedí napravo a je takzvaný first officer, neboli kopilot nebo první důstojník, říkáme tomu, jak chcem. Na druhé straně sedí pilot, který má nalétané hodiny, složil zkoušky kapitánské, už právě má ty zkušenosti a znalosti a v té chvíli se stává kapitánem, dostane o jednu plímku navíc, větší plat a má větší zodpovědnost v té chvíli. A je to vlastně člověk, který zodpovídá za letadlo, který jehož rozhodnutí je finální, i když se domlouvají ty piloti, když se třeba něco děje, tak si říkají, co by měli dělat, jaký jsou návrhy, ale on je ten, který řekne, dobře, Lojzovo máčko, uděláme to takhle. A v té chvíli, když to dopadne dobře, tak je za hrdinu, nebo většinou tam jsou oba dva za hrdinu, když to dopadne blbě, tak on je ten viník. Yeah. Takže to je rozdíl mezi nimi. Jestli je to pilot letící nebo neletící, to se dostáváme k dalšímu termínu, pilot flying a pilot non-flying, to je na jejich rozhodnutí vždy a je to otázka, jak se domluví. Prostě jeden pilot letí, jak jsme letěli do té Hurgády, tak jeden pilot letí z Prahy do Hurgády, tam si role otočí a zpátky je pilot letící ten druhý. A je úplně jedno, jestli je to kapitán nebo FOčko. A prostě je to jenom o tom, že ta role vlastně v kokpitu je rozdělená. Pilot letící letí, ovládá letadlo a takzvaně si velí, to znamená říká si flaps one, speed brakes a tak. A nebo nastavení na přístrojích a
Ten druhý je takzvaný pilot monitoring nebo pilot monitorující, který komunikuje s věží, který nastavuje a který vlastně neustále kontroluje, jestli všechno opravdu sedí, jestli všechno tak, jak má být. Takže to jsou vlastně role, které tam jsou. A jak jste říkal, je tam i kabinový personál a kabinová vedoucí má zodpovědnost za letadlo z pohledu letušek a stevardu a stevardi a letušky jsou hezký, milí. To je ta jejich povinnost. Aby to je ta jejich povinnost, hezké, no a hlavně, aby to přežili. Ono to jako není žádná sranda. Já znám spoustu letušek a musím říct, že jejich role je velmi často složitější než role pilotů, protože ty jsou zavřený v kokpitu a nemusí poslouchat někdy ty řeči, které... No, teď jsem to chtěl říct, že oni vlastně musí komunikovat s lidmi, vyrovnávat se s nějakými psychickými situacemi, které na ně ti lidé vyvíjí z pozice ty pasažérů a tak dále, tak oni to musí být asi hodně velmi těžké právě. To mají. Nějak psychicky to ustát z dlouhodobější perspektivy právě s těmi pasažéry. Že ti dokáží být asi hodně nepříjemní, že? Vždycky najdete, nebo nevím, jestli vždycky, to je možná špatné slovo, ale drtivé většině letů najdete někoho, kdo si prostě potřebuje řešit svůj mindrák, nebo má pocit, že celý svět je tady kvůli němu, aby kolem něj skákal. Chápu, zaplatil si to, dovolená drahá, chce se tam dostat, všechno beru, ale prostě ta letuška nemůže za to, že cestující přes uličku chrápe, nebo smrdí, jo. To je vlastně těžký. Takže v té chvíli, jestli můžu apelovat, tak snažte se trošku vžít do role těch holek a kluků, co se snaží, abyste měli maximální pohodlí a abyste měli maximální servis, protože opravdu za některé věci nemůžou a některé věci svým způsobem nemůžou ani nějak zvlášť ovlivnit. Tak samozřejmě jsou i výjimky, jo, z obráceně, jo, když se letuška nebo stevard tváří. Jo. Nechci říct, jak. To je asi všude, to je jako v nemocnici. Přesně tak, přesně. Máte super sestřičky a super doktory nebo lékaře. Přesně. A pak tam máte sestru, která se bude tvářit, takže byste jí nejradši. Jedna přiletěla od nás. Tak. Jo, Marek Černoch, pilot Boeingu 737 je hostem u nás na Svobodném vysílači. Vy posloucháte stále první díl z cyklu letního cyklu pořadu o létání a my právě teď vkročíme do pilotní kabiny, ale předtím si uděláme takovou malou pauzičku, pustíme si hudbu, pustíme si písničku, odpočineme si a potom už půjdeme do kokpitu, do pilotní kabiny, konečně v třetí závěrečné části našeho rozhovoru. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju hezký večer. Marek Černoch, pilot Boeingu 737 je hostem u nás na Svobodném vysílači. My vás ještě jednou do třetice všeho dobrého i zlého zdravíme u nás na Svobodném vysílači. Zdraví vás Vítek a spolu se mnou je tu Marek Černoch, jak jsem zmínil, který nám vypráví o létání a se kterým si povídáme o takzvaných přípravných krocích, které předcházejí tomu samotnému letu. Kdo přišel třeba k rozhlasovému přijímači později, tak ještě nevzlétáme. Ještě ani nestojíme vlastně na odjezdové runway nebo odletové runway, ale ještě stále si provádíme takzvaný briefing, předletový briefing a checklist. A teď právě vkročíme do pilotní kabiny, usadíme se za knipl, připásáme se, ale než zahájíme předletovou přípravu, tak se po kokpitu trochu porozhlédneme. Když sedíme na sedadle pilota, nikoli tedy kopilota napravo, ale nalevo v rámci pilota, už máme nalétané hodiny, máme vyšší plat a tak dál. A vezmeme to zleva doprava. Jaké jsou ty hlavní přístroje, budíky, ukazatele? Prostě všechno to, co pilot musí hlídat, vyhodnocovat a mít neustále před očima. Podotýkám, že sedíme v kabině Boeingu 737. Vezmeme si to jako příklad, abychom to příliš netříštili, protože ta každá kabina vypadá trošičku, možná i dost jinak. V rámci Airbusu a Boeingu, to jsou také ty rivality mezi piloty, mezi Airbusáky a Boeingáky, nebo jak bych to řekl. Ale když tady zůstane u Boeingu 737, tak jak vypadá ta kabina z pozice tedy lajka, abychom se příliš nezdržovali, protože těch přístrojů je tu opravdu hodně. A mnohým asi nebudeme ani rozumět a netřeba je vyjmenovávat všechny, tak ty základní, co je nutné, aby pilot měl neustále před očima, vyhodnocoval, na co se koukal. Dobře, tak já to tady teda jenom jednu zásadní připomínku. Za prvé,
pilot nebo první důstojník a kapitán, ten má sice vyšší plat, ale přístroje má úplně stejné, jako má první důstojník. Oba dva mají před sebou stejné přístroje. A tam je vlastně jediný rozdíl, který je, tak je, že uprostřed je většinou mechanický přístroj, mechanický umělý horizont, což je, to je taková ta kulička, jak občas znáte, možná vypadá to, měli jsme to jako malí, jsme se s tím hráli, je v tom jiná kulička, vypadá to jak ve vodě, když plave, a nebo vodováha, když to bych to možná teďkon vzal trošku pro řemeslníky, tak tahle ta kulička vám vlastně ukazuje, jestli letadlo stoupá, nebo jestli klesá, nebo jestli kloní doleva, nebo jestli kloní doprava. A to je vlastně jediná věc, která je tam navíc, nebo samozřejmě, a to máte pravdu, že je to kokpit od kokpitu. Každý letadlo má jiný kokpit. Někde třeba ten kapitán má o něco více přístrojů. Tady, když to budeme brát teď přes Boeing, tak opravdu tam vlastně první rozdíl, který by si cestující všiml, je, že Boeing má takzvaný knipl nebo berany, nazýváme to, jak to, a Airbus má sidestick, ať jsem přesný, sidestick, stranový ovladač, vlastně je to takový joystick, který je na straně u kapitána nalevo, u prvního důstojníka na pravé, u pravé ruky. A tam ani nemusí tolik zabírat, že vyvinout takovou sílu, aby za něj zabral, za ten sidestick. Nemusí. Na rozdíl od těch beranů. Jo, no, taky, nemusí, nemusí. No takhle, ono dneska v dnešní době samozřejmě je to dneska vlastně stejným principem létají i Boeingy, ty nové Boeingy už jsou také takzvané fly-by-wire. To znamená, že ten pilot vlastně dává impulzy, příkazy tím joystickem nebo kniplem, a ty jsou přenášeny potom přes mechanismus, přes řídící systémy potom na ty plochy, které opravdu reálně s tím letadlem, buď že letadlo stoupá, klesá, výškovka, kormidlo vzadu, křidelka a tak dále, ale i u těch starších Boeingů tam bylo potřeba to vyvážit, to znamená vlastně vyvážit to letadlo podle toho, jak má těžiště, tak aby člověk nebo pilot byl schopen vůbec překonat ty fyzikální síly, které na těch plochách jsou řídících, že jinak, když třeba vám přestane fungovat vyvážení, tak tam na těch beranech ten pilot visí, nebo možná i oba visejí, tlačí, nebo naopak tahají a nehnou s tím. Jo. To jsou tak silné fyzikální síly v té chvíli, že u toho velkého letadla je to fakt problém přetlačit. U malého to jde, ale u toho velkého to je problém. Ale když je dobře vyváženo, tak já si myslím, že tam není víceméně žádný rozdíl, co se týče nějaké síly na ty berany oproti Airbusu. U toho Airbusu je jediný, aspoň já, když jsem vlastně to poprvé seděl na simulátoru v Airbusu a zkoušel jsem přistát, tak přece jenom je to trošku rozdílné řízení, člověk se na to musí zvyknout, protože vy vlastně to, co jako pilot děláte, tak musíte udělat o milisekundy nebo pikosekundy dřív, než reálně uděláte, a pokud ne, tak se vám to letadlo prostě rozhoupe a pak lítáte ze strany na stranu a vždycky to chcete jako srovnat, tak to srovnáte, ale zase moc a je to celá prča potom s tím letět. Takže, ale to je vlastně rozdíl, který tam je. A co se... Takže zkusme tu kabinu, zleva doprava. Já ještě, jestli můžu říct, tak já bych ji vzal. Jasně. Já bych ji vzal jako z celkového pohledu. Mm-hmm. Nad pilotem, což je takový to, jak na těch fotkách vidíte, co má pilot nad sebou, jak jsou tam ty tlačítka, to je takzvaný overhead panel. Mm-hmm. Je to panel, kde jsou systémy, jako je vzduch, jako je odmrazování. Jsou tam vlastně ty technické věci na tím nahoře. Pak má takzvaný středový panel, to je mezi piloty. Tam jsou komunikační rádia, jsou tam odpovídače, tam k odpovídači se dostaneme, abychom si jenom trošku osvětlili, co vlastně odpovídač vůbec znamená, co to je. Tak chcete teď nebo potom? Potom. No. Takže tam najdete, nebo najde pilot tyhle ty přístroje, je tam ovládání motorů, je tam ovládání vztlakových klapek, je tam ovládání takzvané brzdy vzdušné.
A pak, když jdeme dál na panel, čelní panel, který má pilot před sebou, tak v prostředku toho panelu nahoře se nachází ovládání vlastně združeného přístroje, na kterém se nastavuje rychlost. Nastavuje se tam směr, který se udává v letadle v takzvaném heading. Jo, to je, není tam kurz, je tam heading. A pak tam najde spoustu vertikální stoupání, klesání, tam může nastavovat, je to vlastně taková krabička, přes kterou se ovládá nebo na které je i zapínání a vypínání autopilota. Co se týče přístrojů, které má každý z těch pilotů před sebou, na které kouká, tak tam samozřejmě oni jsou združeny do sebe. U těch moderních letadel jsou to takzvané glass cockpity, to znamená, že to je obrazovka, na které se už, to už nejsou jako fyzicky reálné přístroje, to jsou si přístroje, které jsou elektronicky zobrazované. A je tam samozřejmě rychloměr, je tam výškoměr, je tam umělý horizont, jsou tam na těch přístrojích, teď záleží samozřejmě letadlo od letadla, jaké jsou klapky, informace prostě, jaká je rychlost, komplet vlastně všechny informace kolem letu letadla. A pak má druhou obrazovku, na které má mapu, nebo na které vidí vlastně, kam to letadlo letí, buď může si přepínat, jsou to vždycky multifunkční přístroje, může si přepínat, jestli chce počasí, jestli chce vidět takový jako laicky řečeno kompas vlastně, aby to pak může se nastavit, jestli mu to zobrazuje takzvané ALS přiblížení, nebo jestli je to vorový přiblížení. U těch nových letadel ještě vidí vlastně i tu sestupovou rovinu, protože to letadlo potom, když jde na přistání, tak letí po takzvané sestupové rovině v klesání tak, aby ta rovina končila na začátku dráhy. A i tohle to si všechno může zobrazit pilot na přístroji, které má před sebou. Těch informací je tam spousta. To znamená, že se nemusí namáhat ani v rámci těch výpočtů té sestupové dráhy, že v podstatě v rámci, já nevím, 300 km před cílem, když začíná klesat, to se tady hodně vzdalujeme od toho začátku. Teď to jenom lehce poskočíme už vlastně do čtvrtého dílu nebo do třetího, podle toho, jak nám to vyjde. To vlastně se nemusí ani namáhat s těmi výpočty, že? Nemusí. Většina pilotů to dělá, že si vypočítá, jak bude klesat, nebo to se pak určuje v rámci vzdálenosti, že třeba na letišti máte takzvané zařízení DME, k čemu se vlastně vážou ty přístroje, ty si pak popíšeme asi v příštím díle trošku blíž, ale to je vlastně měřit vzdálenosti nebo ukazatel vzdálenosti a pilot je schopen v rámci té vzdálenosti a v své výšky si spočítat, jak rychle má vertikálně klesat tak, aby byl ideálně na té nulové nebo třeba námořní míli před tím zařízením, aby byl ve výšce, kterou potřebuje na přiblížení. Jo, samozřejmě pak záleží, jak dlouho letí, než už klesá finálně na letiště, ale může tímhletím způsobem, on si pak pilot může regulovat tu vertikální rychlost klesání tím takovým kolečkem, které tam má, přidává si třeba ve stovkách feetů, jestli chce víc, míň. Cestující to pocítí, pokud se klesá rychle, to je takové to bolení v uších a podobně, takže snaha každého pilota, kapitána je, aby to klesání bylo jako to ideální a co nejméně nepříjemný pro cestující. Ono se to taky dělá kvůli ekologii, že? V podstatě, protože při tom klesání prudkém klesání se spotřebovává více paliva, se je. A letíte dlouho, více výfukových splodin asi, je? Letíte ve výšce, takže letíte, kde ten motor běží na určitý výkon a pak najednou na vás zařve řídící a teď klesejte a na tomhle tom bodě musíte být v takové a takové výšce, takže vy to normálně kosíte jak stíhač za druhý světový války a vytahujete všechno, co máte, abyste to letadlo zbrzdil, protože letadlo má svůj nějakou konstrukční rychlost, kterou nesmíte překročit, takže v té chvíli stahujete plyn, vytahujete klapky, brzdy, podvozek, tak, abyste prostě to letadlo, aby to uklesal, jo, protože pak jsou samozřejmě zase letadla, která jsou hodně aerodynamicky dobrá, takže to klesání s tím je složitější, protože to letadlo prostě má takovou tu tendenci, že chci letět, jo, miluju, jsem aerodynamicky krásnej, tak poletím a snaha o toho dostat co nejrychleji dolů je dost těžká.
lehká. A pak jsou zase letadla, která padají jak kámen. Takže jako v tomhle směru to ale rozhodně není nic příjemného. A hlavně je to neekonomický. Je takzvaný continuous descent, což je systém, který se zavádí nebo dneska už funguje velmi často, a to je ideálně co nejdál od letiště pod co nejmenším úhlem klesat, jo, tak, aby, protože jakmile klesáte, tak vám běží motor na volnoběh. Tam nepotřebujete motor. Uh-huh. A když budete klesat dlouho, tak vám to může být fuk a letíte dlouho vlastně ekonomicky. Takže ta snaha je, ale ne vždy to vychází. Jasně. Tak tohle je spíše pro nás pro lajky, abychom si utvořili jakousi představu o tom, co má pilot před sebou v kabině, ale pojďme zpátky k předletové přípravě. Co si musí oba piloti vyjasnit v rámci toho letu, kdyby se přihodily nějaké závady po vzletu, nebo ještě při tom startu do takzvaného bodu B1, ten si vysvětlíme při vzletu už v příštím díle, protože už za chvilku budeme končit, ale co si musí tedy piloti sdělit v rámci systému dvoučlenné posádky? Musí si sdělit, co budou dělat v případě závady, protože vzlet je stejně kritická část letu jako přistání a někdy je možná i kritičtější, ačkoliv to tak nevypadá, protože vy ve chvíli, kdy jste... Vy máte takzvaně při tom rozjezdu rychlost V1. A do té rychlosti, když se něco stane, jste schopen zastavit letadlo na dráze. Jakmile překonáte tu rychlost V1, tak v té chvíli už musíte startovat i třeba s jedním motorem, protože už by to letadlo na té dráze nezabrzdilo. A může se stát, že vám přijde nějaká opravdu kritická závada, nebo může se stát, nechci strašit nikoho, ono se to nejspíš nestane, ale prostě počítá se s tím, že kdyby se to stalo, tak za touhletou rychlostí už vy musíte pokračovat v letu, tak si v té chvíli piloti řeknou, co budou dělat. Jak budou pokračovat představa? Máme letiště, startujeme, na levé straně jsou vysoké kopce, jako dálce někde, ale jsou tam. Yeah. Na pravé straně od nás, od letiště, je placka, nic tam není, nejsou tam žádné budovy. Tak v té chvíli si piloti nebo kapitán řekne, když prostě nám vypadne motor nebo když se něco podělá, tak ve chvíli, kdy nastoupáme podle tabulky, která je daná, nastoupáme třeba na 4000 nebo 5000 feetů, poletíme a budeme točit doprava, protože doleva jsou kopce. Takže je zbytečný se tam někde, zase počítejme s tím, že letíme blbým počasí, tak proč máme přemýšlet, jestli jsme blízko nebo daleko od kopců, radši poletíme doprava a budeme dělat tu zatáčku tam, kde nic není a víme, že nemůžeme do něčeho narazit. Takže to je věc a to si fakt musí říct ty piloti, to je dokonce na to jsou takzvané emergency callouty, které v té chvíli oni si říkají, když se stane tohle, uděláme tohle, budeme stoupat do té výšky a tohle to všechno prostě musí proběhnout, pak si řeknou, co budou dělat a záleží, jak je na tom přesně, jaká je viditelnost, počasí a to, ale tyhle věci musí mít vyjasněny v případě, že zase to je stejně, jako jsme se bavili na začátku u těch pasažérů. Když prostě se pak něco stane, tak už je pozdě přemýšlet, co vlastně máme dělat. A jsou třeba nějaké takovéto zapeklitosti v rámci ruzínského letiště, tady u nás v Praze, třeba někde kopce nebo něco, co je specifické pro piloty, kteří třeba sem letí poprvé, třeba američtí piloti, asijští piloti a tak dále, tak nějaká specifika ohledně ruzinského letiště třeba tady v Praze? Ne, já si myslím, že ne. Ruzin jako letiště vůbec, jako Česká republika z pohledu letectví je nejenom z mého pohledu, ale v rámci celého světa, protože když jsem byl ve sněmovně, tak jsem byl pod výboru pro civilní letectví a měl jsem možnost mluvit jako opravdu s kolegy na třeba vysokých institucí po celém světě a všichni vždycky chválili Čechy, že my jsme opravdu na vysoké úrovni v rámci řízení letového provozu, řídících, jejich angličtiny, srozumitelnosti, protože nedrmolíme. Američan má ten polknul bramboru a když na něj bude mluvit Australan anglicky, tak mu nebude rozumět. A to jak tomu předcházejí vlastně, když třeba Australan, nebo třeba i Evropan, nebo dejme tomu i Čech, český pilot, letí do Spojených států, musí si předem nějak přetnout
naposlouchat ty Američany, aby opravdu věděl, když tam přiletí v reálném provozu, co mu říkají, co mu sdělují z té věže? Ano, a z tohoto důvodu zase jsme u toho kapitána, který už má nalétáno, má zkušenosti a ví, jaká bude angličtina v Egyptě, jaká bude angličtina v Itálii, jaká bude angličtina v Rusku, v Německu, v Americe, v Austrálii nebo Blízký východ. Většinou v těchto těch státech je to hodně složitý. Afrika je hodně složitá na komunikaci. Navíc ještě občas tyhle ty státy mají pocit, že vlastně oni můžou cokoliv, tak po vás chtějí informace, které nikdy jinde nechtějí. Například třeba, když jsme přistáli, nevím, jestli je to ještě dneska, ale v Egyptě, v Hurgádě nebo v Káhiře, tak najednou chtěli, kolik máme pasažérů na palubě, teď to řekne tak, že mu nerozumíte, teď přemýšlíte, jestli to je ono to slovo, který si myslíte, že to je nebo není. A od toho je ten kapitán, který jako na začátku většinou, když třeba letíte svůj první, druhý, třetí let do nějaký takovýhle destinace, tak řekne, hele, já komunikuju a jenom poslouchej. Jo, takže jako v tomhle směru je potřeba se to naučit. Člověk se to naučí docela rychle. Mně se třeba líbí němčina nebo angličtina německy mluvících zemích, protože oni mluví jako dost ostře, takže jim dobře rozumíte. Ale pro mě jako opravdu je ideál, a nejenom pro mě, jsou Češi. A to jak z pohledu řídících, tak vůbec z pohledu našeho vlastně celé ty infrastruktury. Ruzej nemá žádný, nebo aspoň nevím o ničem, že by měla nějaký místa třeba, kde by se někdo bál. Nemáme paralelní dráhy, kde se občas stává chyba, že řídící třeba si splete nebo pilot si splete a přistává obráceně, než se z té dráhy se vzlétá a ona ní přistává. Takže tohle to u nás není, ale já si myslím, že až bude paralelní dráha, tak se tyhle ty věci stejně u nás dít nebudou. Teď už budeme za chvilku asi končit a další věci ohledně toho prvního dílu si možná necháme až na díl druhý, protože přece jenom toho je ještě dost před tím vzletem. Musíme to letadlo připravit, musíme ho rozpohybovat, musíme nabordovat pasažéry, musíme pojíždět po runwayích, musíme si vyžádat pokyn, kam máme jet, k jaké bráně, technická kontrola a tak dále. Právě k té technické kontrole se dostaneme teď už na samotný závěr. Jak dlouho většinou trvá ta technická prohlídka letadla, techniky, protože kolem letadla se jich se skupí mnoho ještě na runway v místě, kde se za chvilku budou bordovat cestující, to jsme pozorovali třeba za sklem v odletové hale u gateu u brány, tam má asi každý technik za úkol překontrolovat jemu vymezenou část toho letadla. Jak to probíhá celá ta technická kontrola, co se vlastně kontroluje, proměřuje, protože oni se tam skutečně ty technici slétnou jako kobylky kolem toho letadla, tak aby se navzájem třeba nepletli. Tam to nejsou technici úplně, to je pozemní personál, který je kolem letadla, ale technici prohlížejí letadlo v hangáru, nebo když je na kontrole, na čeku, každý den ho prohlížejí, to je potřeba říct, že lidi se třeba bojí, ale když se teď bavíme o civilizovaných zemích, protože chápu, že má spousta lidí zážitky, kdy viděli, jak jim někdo vlez na motor a tam odšroubovával, pak tam do něčeho bušil kladivem, pak to se zašrouboval, tak chápu ty lidi, že v té chvíli se úplně nechtělo dál sedět v letadle a chtěli vystoupit radši. Ale když se bavíme o těch civilizovaných zemích, a to jsme i my, tak u nás to letadlo probíhá, prochází kontrolou v letadle, k tomu se dostaneme ještě příště, třeba si řekneme, jaké jsou tam dokumenty, ale je tam dokumentace, kdy píšou piloti, pokud mají třeba během letu pocit, že se jim něco nezdá, kontrolka blikne třeba, nebo mají blbý pocit ze zvuku nějakého, a ty mechanici to všechno projdou, zkontrolujou. A potom na zemi je, tam je ramp control, supervisor ramp control, což je vlastně člověk, který se stará, to je takový kapitán toho letadla na zemi, když stojí, řeší náklad, řeší cestující, řeší vlastně všechno kolem, řeší i aby bylo všechno v pořádku. A pak jsou tam nakladači, kteří nakládají kufry, plus pak je tam třeba i ten mechanik někde přítomný, když třeba ten kapitán něco potřeboval, něco se mu nezdálo, tak ten kapitán nemůže dělat nic, ten maximálně může říct, hele,
podívej se, mě se jako teď jsem obešel letadlo a tamhle se mi úplně nezdá, jestli to opravdu je třeba jenom odlípnutý lak, nebo jestli jo, může tam být třeba nějaká trhlina v trupu a ten mechanik v té chvíli jde a podívá se, ale jinak kapitán před odletem nebo první důstojník před odletem vždycky obejdou letadlo, zkontrolujou všechny části, které je schopen zkontrolovat, podvozek, jestli tam neteče kapalina někde v motorech, jestli, a to sice někdo se směje, řekne, jak to jako můžeš poznat, ale je to jako fakt, se to dá poznat, navíc člověk to jako veme hmatem, že zkontroluje lopatky toho motoru, jestli tam třeba není nějaká prasklina, podívá se vzadu, jestli někde třeba přesně není nějaká díra, může se to stát, prostě stalo se to, že někdo zavadil na tom letišním provozu třeba vozejkem nějakým a udělá tam někde trhlinu a bojí se a ujede od toho, jo, což je to nejhorší, co může udělat, ale od toho je přesně ten člověk, aby to obešel a v případě, že si není jistý, tak si pozve jako asistenci toho mechanika, ale a to samé vlastně potom, když se přistane na tom cílovém letišti, tak znova se obejde letadlo, jestli tam je všechno pořád. A ten pozemní personál, ten tady vykonává co za práci? Potom, když už se kolem toho letadla, jak si se skupí na schromáždí, jak jsem říkal, slétnou jako kobylky právě, což je vidět právě třeba i z té zasklené budovy, z té brány, tak ti dělají co? Tak je tam asi opravdu nejdůležitější na zemi je ten ramp control pracovník vlastně pozemního personálu, který dostane to letadlo na starost ve chvíli, kdy přistává, tak ho dostane na starost až zase do chvíle, kdy odletí a řeší naložení toho letadla, on vlastně řekne, kam co půjde z toho nákladu, kam půjdou kufry, protože to letadlo má několik takzvaných kompartmentů a on rozhoduje tak, aby ta váha byla rozložena. Řeší velmi důležitou věc a to je nebezpečné zboží. Protože se vozí velmi často, hlavně na těch pravidelných linkách, se vozí velmi často i třeba nebezpečné zboží nebo zboží, které je z nějakého důvodu zaneseno do nebezpečného zboží. Zvířata. To znamená co? Jo, zvířata. Aha. Zvířata, zbraně. A zvířata vydrží v tom prostoru, kde je vlastně, tam se nevytápí ten prostor zavadil. No, on se tak jako trošku vytápí, ale není to jako klasické topení, že by si tam člověk, nebo že by tam člověk nastavil tu teplotu tak, jak má, ale je to hlavně přetlakované, je tam vzduch. Ale pak je třeba zrovna důležité, to jsou takové věci, kterým člověk do té doby, než tohle to všechno zažije, tak nedává úplně význam, ale v té chvíli třeba nesmíte dát do blízkosti, kde jsou zvířata, tak nesmíte dát náklad, který obsahuje suchý led. Protože ten se drží při zemi, to znamená v té chvíli, když by náhodou došlo k úniku, tak se bude držet při zemi a ubírá kyslík, takže to zvíře by se udusilo. Jo, takže to jsou takové věci, co smíte, s čím dá dohromady, co nesmíte, jaký musí být rozestup v rámci vzdálenosti, protože ty od lidí, od cestujících, protože ten náklad je vlastně pod nima, pod podlahou, takže jestliže to je nějaký, já nevím, může to být třeba označeno jako radioaktivní materiál, tak musí být v určité vzdálenosti zase podle třídy toho materiálu od lidí, nesmí být u sebe třeba víc takových materiálů a podobně. Nebezpečná zvířata. My se tady smějeme filmům, jako jsou hadi v letadle, nebo já nevím co všechno, ale vozí se a stalo se, jako že se dostalo nebezpečné zvíře mezi cestující, takže jak je zabezpečeno. No a pak tohle to vlastně všechno končí tím, že se předá kapitánovi takzvaný NOTOC, neboli Notification to Captain, a to je papír, kde kapitán v té chvíli dostane informace o těchto nestandardních věcech, které má na palubě, a on se rozhoduje, za prvé musí vědět, kde je má, a za druhé, aby věděl v případě, že třeba by vyhlásil nouzi, tak a věděl, že má nějaké nebezpečné zboží na palubě, tak mohl říct, že třeba toto zboží je uloženo v přední části letadla, aby ty záchranné týmy byly schopny pak hledat
to samé u nebezpečných zvířat, protože je super, když se vám pak rozutečou mamby černý jo, tak jako je dobrý říct, ale vepředu jsou hadi třeba, nebo tohle to samozřejmě podle předpisů to má nějaký krok, jak se to dělá, ale je dobrý, aby to věděl, a pak k tomu se je potřeba říct, že se vozí třeba lidi, kteří jsou, já nevím, převáženi v rámci vyšetřování, to znamená jasně, deportované osoby, a nebo se vozí i třeba ostatky mrtvých, když se někdo zabije, tak se převáží v letadle a i to se bere jako vlastně nestandardní. Tak to optimisticky budeme to skončit. Všechno dobrý. Všechno dobrý, fajn, a před těmi mambami vy se vlastně zamykáte, vy piloti vlastně v kokpitu, takže vám tam ani žádná mamba nevleze. Před letuškama. Před letuškama, jasně. Rozložení váhy, kufry a tlakování letadla, k tomu se všemu dostaneme v dalším díle, protože půjdeme zpět do pilotní kabiny, do kokpitu, protože ta kabina se musí určitým způsobem připravit na ten let a tak dále. Potom se cestující nabordují, taky ta váha cestujících, to je taky docela zajímavé, protože to stoupne vlastně o několik tun, je ta letadla. Záleží na tom, jestli to jsou nějaké vychrtlé modelky, anebo třeba vypracovaní kulturisté, tak to taky záleží. Třeba já. Takže já vám, Marku, děkuju za dnešní povídání o letadlech a vlastně ty věci, které jsme tady měli připravené, ono se to přece jenom trošku prodloužilo v rámci toho prvního dílu, ale to nevadí. My v druhém dílu dopracujeme se k tomu, že doprobereme ty věci ohledně letiště, připravíme se k odletu na bod B1 a vzlétneme do letové hladiny, která je samozřejmě jiná v závislosti tedy na době letu a na letadle a tak dále. K tomu všemu se samozřejmě dostaneme v dalším díle a budeme si povídat i o dalších věcech. Takže já vám, Marku, děkuju a budu se těšit na další druhý díl našeho povídání o létání. Já taky děkuju a přeju krásné léto. Marek Černoch, pilot Boeingu 737, je hostem, nebo byl hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Já jenom připomenu lehce a stručně, že tento pořad si můžete stáhnout, milí posluchači, nejenom v MP3 formátu na našich stránkách v rozhlasovém archivu svobodný-vysílač.cz, ale můžete se vypravit i na YouTube, na YouTubeový kanál, na náš YouTubeový kanál Svobodného vysílače youtube.com/c/svobodný-vysílač archiv, jedno slovo. A tady můžete odebírat naše kanály stisknutím takového červeného tlačítka v pravé horní části obrazovky YouTube, a to znamená, že žádný z našich pořadů nezmeškáte. No a můžete samozřejmě odebírat naše pořady, můžete poslouchat a můžete nás samozřejmě i sdílet, za což budeme velmi rádi, protože tyhle informace opravdu jsou cenné a je docela dobré, protože každý přece jenom z nás někdy do toho letadla občas nasedá a nebo nasedne někdy v budoucnosti, tak aby věděl a byl obeznámen s takovými těmi základy létání, které vlastně nikde jinde takto podrobně opravdu neuslyšíme. Takže budeme rádi, když budete Marka Černocha sdílet ze Svobodného vysílače, a my se budeme s vámi těšit opět příště na slyšenou. Hezký večer.